Strana 50, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti dosazením řešení do původní rovnice. Tak se do toho pustíme, podíváme se tady na cvičení A. 6 x y – 100 rovná se 1100. Tak potřebuji se zbavit tady minus 100, to znamená, že k oběma stranám přičtu tu stovku. Jak to bude vypadat? Takže tady minus 100 plus 100 rovná se 0, takže tady mi zůstane 6 x y a na té druhé straně o 1100 nebo k 1100 přičtu ještě tu stovku, takže tam bude 6 krát y rovná se Rovná se 1200. Tak a teď se na to podíváme. Tady máme násobení 6, abych tady mě zbylo jenom y, tak to musím vydělit 6. Takže násobení a dělení se vykrátí, tady mě zůstane y, ale co tady na té pravé straně? 1200 děleno 6 y rovná se 12 děleno 6 rovná se 2 a 2 nuly k tomu 200. Tak, y rovná se 200, ale ještě zkouška správnosti. Takže máme rovnici 6 krát y minus 100 rovná se 100 Za y dosazují 200 šestkrát 200 minus 100 rovná se 1100. Budu počítat levou stranu, takže tohle to je šestkrát 12, 1200 minus 100 rovná se pravou stranu stále. Opisuji tady odečtu 1100. Porovnávám, že se rovná se 1100. Takže jsme počítali dobře y rovná se 200. Tak to byl, tohle byla první ukázka. No a když už jsme v tom počítání tady na té úvodní straně, tak se pustíme ještě do jednoho, ale tady ještě nabídnu počtářům matematikům, kteří se cítí dobří, takovou vychytávku, takové zjednodušení. Koukejte se. Tady máme rovnici 5 krát x plus 30 rovná se 55. Takže co potřebuju nejdřív? Zbavit se tady té třicítky. Co udělám? Plus 30, minus 30. No a já to zrovna vypočítám. Takže tady plus 30, minus 30, 0, takže to jsme udělali už předtím 5x. Ale tady to zrovna vypočítám 55, minus 30 rovná se 25. Jo, ušetřil jsem jeden řádek. Mám tady násobení 5, abych tady dostal jenom x budu dělit 5 x rovná se 25 děleno 5 rovná se 5. Tak, vidíte? Na třech na řádkách může být hotovo. Zkouška, takže do té rovnice dosadím zrovna 5x 5 plus. 30 rovná se 55, tak 25 plus 30 rovná se 55, a to se opravdu rovná 55. Počítali jsme správně, x rovná se 5. Tak porovnáme ještě se řešením. Uh -huh. Tady to dělali takovým tím delším způsobem, zkouška taky trošku delší, ale počítali jsme dobře, y rovná se 200, x rovná se 5, takže nabízím takový opravdu klasický způsob, anebo kdo se cítíte být matematiky, tak to můžete tam sázet takhle rychle. Tak jdeme na další stránku, no a to už budete počítat samozřejmě sami, takže si přerušte video, za chvíli porovnáme řešení. Vypočítali jste jednu nebo obě rovnice. Tenhle vypadá lehčí, že jo? Hm. Tak, takže tady jsou řešení. U té první rovnice K rovná se 30, u druhé H rovná se 330. Máme? Bezvadný. Další dvě rovnice. Opět si přerušte video a zase za chvíli se podíváme na řešení. Tak dejte se do práce. Tohle už mohlo být pro někoho trošku obtížnější, takže tady ta první rovnice M rovná se 20, druhá rovnice N rovná se 39. Ještě si prohlédněte ten postup. A jdeme na poslední dvojici. Zase přerušte video, no vidíte, už to znáte. Tak a řešení. Y rovná se 380, P rovná se 160. Tak tady jsou ještě ta řešení. Já si myslím, že na to, že začínáme s rovnicemi, že jsme toho vypočítali docela dost a že byste se v tom mohli začít trochu orientovat.